Ahoj malířky a malíři, protože máme akvarelový týden, tak jsem se rozhodla, že vám dneska ukážu zase jednu takovou srandu pro dětičky. Mám tady Color Sticks od Apple a jak tady vidíte, tak Kids znamená, že tohle je zase věcička, s kterou prostě malujou děti a ještě taky Martina. A protože mě tahle sranda zaujala, tak vás s ním prostě musím seznámit. Takže Color Sticks jsou takovýhle tyčinky, jsou hodně podobný v úvozovkách želátos, protože jsou na podobném principu, na principu rtěnky, nebo mě ještě víc připomínají jelení lůj. A co jsou tyhle tyčinky? Jsou to vlastně temperové barvy v tyčce. Když si je tady ukážeme spolu, myslím, že bílou ani vytahovat nemusím, protože zase na bílém papíru proto vidíme, ale já bych si mohla pořídit nějaký barevný papír nebo černý na ty bílé odstíny. Takže takhle vyšroubujem a máme vážně takovou barevnou tyčku a s tím přímo můžeme malovat. Já jsem pořizovala na krajině omalovánek. Zajímalo mě, jak funguje tempera, protože tempery mám od Krajoly a jinak v takhle v dospělém věku už jsem s temperou nekreslila, takže jsem absolutně neměla představu, co od tempery očekávat a tady ta barevná nálož mě překvapila. Když bych měla popsat, co to dělá, tak ono je to takový mazlavý. No, vážně jako snad i konzistencí nějakýho jeleního loje. A když nanesu tyčinku na papír, tak je to takový blemcavý, vlhký, ale stačí chvilinka a krásně to zaschne. A pak už se nemusíme bát, že bychom byli od toho špinaví. Dokud je to mokrý, tak to barví. Třeba tady mě docela teda zklamala ta růžovka, která má krásný tady obal a taková, to je to vyblitinka celkem. Protože je to tempera, tak jsem si říkala, temperové barvy by měly být vodou rozmývatelný. A musím říct, dokud nezaschnou, takže jdou poměrně dobře rozmejt, ale když už jsou uschnutý, tak už je trošku těžší s nima hnout. Tak já jsem si taky tady mohla ten vzorkovníček připravit a neotravovat vás tady s tím, ale já myslím, že to vydržíte. Úplně třeba se mi to osvědčilo, už v pár obrázcích jsem to použila. Já pořád říkám to, protože nevím, jak tomu mám říkat. Takže asi temperu jsem tuhle tu tvrdou použila v pár obrázkách na pozadí a když fakt člověk se chce jednou odvázat a mít takovou divočinu na papíru, tak je to za mě úplně ideálka. Na samotné malování je to do omalovánek teda takový trošku neohrabanější, protože jak vidíte, tak je to poměrně silný, je to přizpůsobený dětským ručičkám, takže i vlastně tady ta malovací plocha je taková velká, takže někde do nějakých zákoutíček nic moc, je to spíš opravdu, když se chceme někde vyřádit na nějaké velké ploše, pokud bychom to takhle nanášeli přímo z tyčky. Tak a už jdeme na černou. Kterou asi nevydoluju, takže tady zase budu hodinu zdržovat. Tak. Místa má takhle u těch tmavších odstínů jsou tady vidět tahy. Ale když nechám barvu zaschnout, zkusíme, tady je třeba to dobře viditelné na té růžové a udělám další vrstvu,
tak postupně můžu vrstvit tolikrát, než ty tahy se schovají a vznikne jednobarevná plocha. Já jsem právě takhle dělala, tuším, že v barevných bublinách hnědou, a poměrně dobře jsem takhle, myslím, dvěma vrstvama vyeliminovala přetahy, nebo přetahy, právě tyhle ty tahy. Když zkusíme teďka, tady už máme uschnutou třeba tu červenou a zkusíme na ní bílou. Tak vidíte, že i bílá je hezky pigmentovaná, docela dobře kryje. Když bych teď nechala zaschnout, necháme zaschnout a pak použijeme druhou vrstvu, tak klidně takhle překryjeme i tmavou barvu. Když si teď tady zkusíme rozmít, si tady vytáhnu štětec a třeba tady fialovou už máme uschnutou. A když si teďka budeme chtět rozmívat, tak to bude už docela stuhá, chce to chvíli práci. A jako nakonec se nám to podaří, ale je to pracnější. Když bych chtěla tyhle ty barvičky používat na rozmívání přímo na papíře, tak je nejideálnější, ještě když jsou mokrý, tak pak to rozmívání je s nima pohodlnější. Co ale mi přijde, že je úplně nejlepší používat, je nanášením z tyčinky. Trošku mokřejší štětec a pak se s nima pracuje úplně pohádkově. Můžu si tady už řídit, jak chci sitej barevný odstín, a na tuhle aplikaci se mi osvědčili úplně nejvíc. Pak samozřejmě jde i navlhčit papír. A kreslit přímo na něj, nebo malovat, nebo já nevím, co se s tvrdou temperou dělá. A rozmít. Což jde úplně nejideálněji. Takže za mě to je taková docela dobrá sranda. Pro děti 100% můžu doporučit. A myslím si, pokud hledáte nějaký vymoženosti do omalovánek, tak jako akvarelové tyčinky třeba nanášením na štětce, když si vezmeme úzký štětec, tak se v pohodě dostaneme i do těch nejmenších detailů. Nanášení přímo z tyčky na papír je trošku komplikovanější, ale dá se taky zvládnout. A i když tady je jenom 2, 4, 6, 8, 10, 12 barevných odstínů, tak jdou mezi sebou zase docela dobře nakombinovat. Zkusíme si tady třeba oranžovou a na ní žlutou a vytvoříme si zářivější oranžovou. Takže se s nima dá pohrát a z 12 odstínů vytvořit další. Tak, tady máme takovej pomeranček zářivej. Takže za mě myslím, že přes 120 korun, teď si úplně už nepamatuju. Samozřejmě vám zase hodím dolů do infoboxu odkaz, kdybyste chtěli mrknout. A za mě tuhle legraci můžu vřele doporučit, pokud vás baví takovýhle nějaký fokus tónový věci. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!